Pane Vrbo, jak byste dnešní zápas hodnotil? Tak, hodnotil. Já si myslím, že se hrálo bojovní utkání. Obě dvě mužstva dneska teoreticky mohli vyhrát. Možná pro nás škoda, když jsme se dostali do vedení, že jsme ten výsledek neuhráli, ale i Teplice měli šance a tu jednu proměnili a ten výsledek prostě 1-1. Jaká je teď atmosféra v týmu? Jak bylo vůbec těžké na dnešní zápas hráče připravit? No tak, my jsme fotbalisti, takže každý týden hrajeme zápasy a hold i někdy z těch složitějších situací se prostě musíme dostat a ideálně, když to jsou zápasy, než aby se nic nehrálo, takže atmosféra je normální. Zajímá mě ještě, když tam měli Teplice tlak, tak vy jste se rozhodl dát tam Chorého, tak bylo to spíš z důvodu, abyste posílil útok, anebo jste ho tam právě dávali třeba na ubránění těch standardek? Tak bychom chtěli víc udržet balon vpředu, protože se nám to vlastně v té druhé části zápasu nedařilo a proto tam šel Choraz, aby se tady toto změnilo.